So here we are, ready to go racing for one final time this year. Another season of victories, controversies and rivalries lies in our wake. And just one challenge remains here in the United Arab Emirates on a circuit that made its spectacular debut back in 2009. Welcome to the Abu Dhabi Grand Prix. Yas Marina Circuit then, a 3.4-mile racetrack built on the entirely man-made Yas Island. It features 21 corners and two very long straights. These are our main overtaking chances today, with DRS assistance of course, and that action will take place into Turn 8 and Turn 11. A warm welcome to Anthony Davidson, who's beside me in the commentary box today. Now I want to ask you about Sebastian Vettel. That was a great podium in the last race, so can they keep that momentum going this weekend? It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs, so it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into the race today. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. It's Ferrari in pole position then, and starting alongside in P2 is Sebastian Vettel. Looking down the rest of the grid, we have Perez, Verstappen, Lewis Hamilton, and Ricciardo, Alonso, Ocon, Bottas, and Charles Leclerc, Hülkenberg, Gasly, Romain Grosjean, and Magnussen, Hartley, Stroll, Stoffel Vandoorne, and Marcus Ericsson, Sirotkin, and Carlos Sainz starts from the back of the grid. Okay, we've already won the championship, so relax and enjoy this race. Zdravím vás, já jsem F261 a dneska vás vítám u posledního závodu mé kariéry v F1 2018. Ano, je tam skutečně tak, skutečně jsem se rozhodl ukončit kariéru po tomhletom závodě. Bože, pak tu na další dva týdny nebudu. A vyjde MotoGP 19, to bych také rád stočil. A odjet 21 závodů. Zrovna když jsem na praxi, tak to nevychází. No, uteklo to jako voda. Tehdy v září jsme začali, na začátku školního roku jsme začali naši kariéru za Williams, který jsme posledně vynesli nahoru, ale v té době se stále nebyl, to šlo s Williamsem rapidně dolů, protože se přestoupil k McLarenu. Teď jsem také vytáhl k bojům a na konci páté sezóny jsem přestoupil do Ferrari a mám dva tituly mistra světa v řadě. No každopádně dost už keců, pojďme si užít poslední závod mé kariéry. Tak, to jsem se zaspal. A na to mi zase se odlepil. A kontakt. Tak to se tady zkusil na první místo, vedle mě ale Luis Hamilton a Sergio Perez. A poslední závod sezóny. Končí za velmi záhy. Tady do mě myslí Luis Hamilton vrazil. No tady mi už prostě jsem zatočil příliš pozdě. Odšel se tam o Fernanda Alonza. Budeme si mu kolo, pak ještě o Red Bull, Daniela Ricciarda. A je konec. No. Brzký konec kariéry. Ale já jsem mistr světa, takže mě to tak moc nemrzí. I kdyby Ricciardo vyhrál, měl by se jiný počet bodů, tak já mám větší počet vítězství. A přesto má Ferrari radost díky Sebastianu Vettelovi. So, how exactly did they set themselves apart from the pack today? Well, I'd say it's just
A ti doplňují, myslíš, že Valtteri Bottas to byl? A Daniel Ricciardo. Nico Hulkenberg tady na pátém místě. Mě už tohleto nějak neovlivní. Ano, je to skutečně tak. Vettel, Bottas, Ricciardo. And they're out in force again today. It's Ferrari on the top step once more. Takže docela krátké ukončení mé kariéry v F1 2018. A si dokoukáte a budete si říkat, proč je to tak krátký, protože jsem vypadl hned v prvním kole a nepoužil flashback. After a difficult race today for our championship no, leader, ale nic nezmíní. Now that Anthony Davidson, tak who was your driver of the day? Probably Carlos Sainz. You know, strong a oba pace, good work strategy, just a very complete drive, I think. Sammy Hamilton, 8 Sainz, 9 Leclerc, 10 Gasly, mimo byli Kevin Magnussen, Robin Grosjean, Brandon Hartley, Marcus Ericsson, Sergio Perez, Toffel Fandor, Lance Stroll, Sergei Sirotkin a závod. Nedokončili jenom dva, já a Fernando Alonso. Teď konečné pořadí poháru jezdců. Mám 287 bodů, za mnou Daniel Ricciardo o 10 bodů méně. Třetí Sebastian Vettel, 263. Bottas se ale posunul před Maxe Verstappena, 223 bodů, Verstappen 218, Hamilton až 6, 159 bodů. A sedmý se chvíl Perez, 124. Dále Nico Hülkenberg 89, Charles Leclerc 73, Carlos Sainz 72. Okolo se posunul o dvě pozice nahoru. Před Alonso a Grosjeana má 65 bodů, Alonso 63, Grosjean 62. No, bylo to čestné. A pak už je ta velká mezera. A 14. Brandon Hartley 28 bodů, Kevin Magnussen 25. Sergej Sirotkin 23, Stoffel Fandor 22, Pierre Gasly 21, Marcus Ericsson 17 a poslední Lance Stroll z 10 body. Pohár konstruktérů. Ferrari má 550 bodů, Red Bull 495, Mercedes 382, Force India 189, Renault 161, Sauber 90, Haas 87, McLaren 85, od 6. do 8. místa to bylo hodně čestné. To je čestné i na konci. 9. Toro 49 a poslední Williams s 33 body. No a takhle brzo ukončujeme moji kariéru. 7 sezon z 10, hodně napínavých. No a tady u rozhovoru s Clarkem se s vámi rozloučím. Děkuji, že jste se dívali. How do you feel about your rival's performance today? No. Well, thanks anyway. To se nic neovlivní. Už mlčím. Děkuji, že jste se dívali po celou tuhle sezon, přes celou moji kariéru. A už se s vámi loučím. Děkuji, že jste se dívali a zatím nashledanou.